Kdybyste měla možnost stát se mužem, chtěla byste ji využít? Pokud ano, na jak dlouho? Já bych som určitě chcela být mužem. Určitě. Já jsem si dokonce myslela, že já jsem se tak aj mala narodit. No asi bych si to chtěla možná zkusit, ale jenom na jeden den. Já jsem ráda, že jsem ženská. Jsem 100% ráda, že jsem ženská. Nechtěla bych být chlapem. Na celý život. Bylo vždycky to nejjednodušší. Samozřejmě. No, tak na určitou dobu jo, to bych byla docela zvědavá, protože přece jenom je to jiný svět trochu. Já bych se mužem stát nechtěla. No tak zkusit bych si to chtěla, kdybych měla možnost. Asi tak na den by se mně to líbilo, abych třeba pochopila nějaké věci, co se vám odehrávají v těle a v hlavě, ale asi by mi to stačilo tak na den. Zajímalo by mě to jako pokus na týden třeba. Na týden, ale musela bych si smět určit, jaký muž, jak starý a tak dále a co bych mohla si dovolit jako ten muž. Kdybyste měl možnost stát se ženou, chtěl byste jí využít? Možná se vám to bude zdát divný, ale já v podstatě jsem žena. Takže já s tím vůbec nemám problém. Teď co s tím, viď? Jasně, abych to vyzkoušel, mě by to zajímalo. Já bych se ženou stát nechtěl, protože si myslím, že by to opravdu bylo pro mě těžký a nikdy jsem o tom vlastně ani nepřemýšlel, neinklinoval jsem k tomu, ale ženy miluju, mám je rád a hrozně se mi líbí, jak žijou, jak se snaží vlastně prosadit v tom velkým mužským světě. Tak já trochu žena jsem, samozřejmě, pocitově minimálně, že jo. Nebo mám pocit, že, jak říkal Jung, že anima animus, prostě to je ženská část duše, mužská část duše, takže já v sobě mám samozřejmě i trochu ženy. Já si myslím, že bych to otestoval tak na víkend. Víkend je tak ideální doba, že bych vyrazil někam na nějakou akci, pak že bych to protáhnul asi až do neděle. Asi by mě hodně zajímal ten okamžik porodu. Tak na tu půl hodinku před porodem a ten porod možná jo, ale myslím, že bych to těsně předtím zrušil. Ne, já jsem spokojený tak, jak jsem a nic bych na tom neměnil.